týden, my jsme se pustili do Vánočky. Kdybyste to náhodou teda nepoznali, jo, tak tady mám úplně velkou mega pomocnici, která mi sice pomáhala, až bude spinka, tak mamka by mi co dělat, že? Tady mají z víkendu, co s tatínkem si hráli na ABC, učili se písmenka, dráhu nějakou. Takže asi takhle to vypadá pár dní před Vánoci, kdy má být naklizeno a pohoda. Že, Meli? Musíme pustit vysavač, kde je? Tata. No? Kde je ten vysavač? Aby to tady vytřel. Tady. Tam, no, tak já pro něj jdu. Plná vesnice tady. Santova vesnice, tak to jdem projít celý. Prosince večer. My jsme se vrátili teď z večerní pláže s holkama. Jedna tady už čeká na jídlo, druhá má ještě brýličky, venku se stmívá, je asi 6. Přišel nám takový předčasný Ježíšek od našeho taťky a to kuchyňský židle, haleluja! No a tohle to je taková jakoby učící věž, ale už pro starší děti, tak na to se hrozně těším, je to pro Melonku a bude se mnou moc vařit zase a pomáhat mi v kuchyni, tak vám to pak ukážeme, až to taťka se staví. Dobré ráno, já vás taky vítám takhle konečně face to face u novýho vlogu. Dneska máme pátek 23. Meli, podívej se, jak máš pirovou pusinku. Melonka si rozbalila právě okýnko z kalendáře, takže vidíte to na její pusince, jak si pochutnala na čokoládce. Zítra máme poslední, tak jsem zvědavá, co budeme dělat i další dny, protože samozřejmě to je nějaký rituál, na který jsme si navykli a myslím si, že jí to bude chybět. Poslední dny jsem vždycky natočila nějaký střípek a neměla jsem takový to, jakože... Že jsem udržela kameru v průběhu celého dne a natočila jsem nějakou hlavu a patu vlog. Takže... Musela jsem Melonce půjčit telefon na natáčení, protože ona, jak vidí, že vemu do ruky kameru, tak prostě
chce mě napodobovat, je v tom věku, že mě ve všem napodobuje, takže chce taky se natáčet, takže se teď tady natáčí. Trénujeme pořád nočníček. Jsme už, teď nechci říct to slovo ani, napíšu to sem, 2 dny. Není to úplně jednoduché. No a dneska bych teda chtěla konečně udělat takový ucelenější video, abych tenhle ten vlog tak nějak jako uzavřela a aby měl trošku hlavu a patu. Takže jsem si říkala, že teda pátek 23. den před českýma Vánocema, protože tady jsou Vánoce vlastně až jako 25. Tak bych mohla natočit teda od rána průběh celého dne až do večera. A dneska na programu máme ráno jsme teď byli na pláži, tam jsem si teda kameru zapomněla vzít. No určitě, já bych chtěla si dneska umýt hlavu. Dneska by měla přijít Shane. Musíme teda dojít koupit lepidlo, protože mě o to požádala, takže má asi nějakou aktivitu, budou asi s Melonkou něco lepit. Potom doufám, že mi tenhle skřítek taky během dne aspoň na 2 hodiny usne. Teď peru, to možná tam slyšíte vzadu pračku, nevím, včera jsem dožehlila košík prádla a už zase prostě peru. My jsme se byli včera koupat, takže všechno prostě zase slaný, ručníky, tohle. Nechala jsem to přes noc na terase trošku proschnout a teď jsem to hodila stejně do pračky. No a máme tady teda, co jsem vám ukázala záběr, nový židle a tu věžičku takovou. No, chtěla jsem vám ukázat update nechtů. Určitě jste viděli předešlý video, kde teda jsem pro vás natočila, jak si je dělám. Tak teď je mám týden a jsou úplně jako netknutý ještě. A na večer potom jdeme za Santou na pláž, je tady v jedné restauraci potkání se Santou. Musím vykoumat, jestli Majky už bude mít v tu dobu čas. Je to od 5 do 7, anebo jestli půjdu sama s Meloní. Spolu sama s Meloní, tak ještě předtím bychom potřebovali vyvenčit nějak misty, aby jsme ji úplně neochudili. No, takže to je takový plán dnešního dne, jinak bych vám chtěla říct, že vánočku, kterou jsem upekla, jsem celou zprášila sama, ale nebyla jsem s ní letos moc spokojená, jako nevím. Cukrový mám tady posledních pár koleček lineckýho a máme tady ještě perníčky, které teda už úplně fresh nejsou, tak nevím ani, jestli je dojím. Ale víceméně jsem to všechno jedla já. Já jdu teď tady zabavit malou Melonku, protože jí rozčiluje, že si tady s váma povídám a že se jí nevěnuju. Mezi modelínou, vodovkama a vším možným tady já dojídám poslední slepovaný kolečka s kafíčkem raním. Druhý muž dneska. Melonka tady tvoří, dala jsem jí z krabice polystyrén. Když tak pod tím tričkem není nahatá, jo? Ona má kalhotky, tak jenom abyste si nemysleli, že mi tady chodí nahatá. My trénujeme ten nočníček, takže takhle, to je takový rychlejší stahování, jenom kalhotky. A hlavně je tady teplo hrozný. She wants to go around. Come here, here. Here, Okolo. There, that's right. Right now. Good. Over there. Když mám naplánovanou Shane, no ne úplně vždycky, ale už se to párkrát stalo, tak Melonie si prostě posune různě spánek. Takže já pak posouvám Shane. Dneska mám přijít v 1 a Melonie mi teprve teď usnula. Dneska to fakt zabralo docela čas. Nebyla vůbec unavená nějaká. Teď je 11:45. A usnula úplně vtipně u televize, objednala si jen kolínka, teď prostě poslední 2 dny jí suchý uvařený kolínka, hrozně to jako babí si brát do ručičky.
No, tak takhle s tím talířem, s těma kolínkama usnula a vedle mě na sedačce, když tak vám sem dám fotku, bylo to fakt docela vtipný. No, já jsem se teď teda najedla. Jdu trošku postahovat videa na tenhle ten vlog, a abych si udělala takovýho jako strýčka. A uvidím, jestli teda Shane nebudu posouvat až třeba na druhou hodinu, protože ona, Melanie, většinou spí hodinu a půl, někdy dvě, ale jako než se pak jako probudí a má lepší náladu a než se nají a to, jako kdyby se zbudila a hned přišla Shane, tak to bychom jako nepochodili. A jdu se podívat, co jí dám na večer na tu pláž, na toho Santu. Tady leží druhá spokojená, napapaná. Možná jí dám tyhle šatičky, jestli teda nebudou už malý. Ty nosila vlastně, když jí byl rok, stala od Mikeyho, ale jsou, píšou do 24 měsíců, 30 liber. Melanie má asi 24 liber teď, tak by ještě mohly být. Bude mít akorát ke kolínkům, si myslím, že ona je docela vysoká, předtím je měla ke kotníčkům. Jo, tady k tomu má i mašličku. Hala! Čekáme na Shane a Melanie už tady vaří, pustila se do a vaří, ano. Má tady uvařenou bramboru, tak si jde takhle krájet. Bramboru, vid, potato. A má tady tu věžičku, ona se pak dá složit ještě na židličku a na stoleček. Je taková jakoby více funkční. To jsme tady fakt potřebovali, takže jsem ráda. Takhle krájí bramboru, volou peší. No pak utřeme do ručníčku. Už máme asi půl pátý. Už jsme propustili paní učitelku. Nebo Shane. Melonce jsem dala šatičky. Projdeme tady Mistinku, podíváme se na Santu a pojedeme dom, protože taťka má ještě 6 hodin klienta. Tady jsem vám chtěla ukázat jeden ozdobený strom venku. Chodím sem obdivovat ty krásné obrovské ozdoby. Tady ten. To jsou tak obrovské ozdoby. Já stojím od něj totiž docela dost daleko ještě. Úplně superový. Fakt se mi to moc líbí. Někdo mi tam mává, tak zamávám taky. A já mám takovou nostalgii, protože tyhle šaty jsem měla naposledy na sobě, když jsem končila druhý trimestr. Měla jsem baby shower, měla jsem v nich pupek. Takže to jsem měla ještě postavu dva v jednom. Krásný bříško, který jsem si užívala. Ještě k vám sem hodím nějakou fotku, jestli ještě nějakou na telefonu najdu. A šaty teda jsem využila jak v druhém trimestru, tak teď netěhotná. My jsou elastický, takže jsou natahovací a myslím si, že vypadají i na postavě s bříškem dobře. Ty jsi dostala dárek, ňaminky. Mama. Ňaminky. Santa. No roztrhej to. Nechal ti tady dáreček. Santa v autě. Jingle bells, takhle budeš zpívat? Já. Santa ti to dal, dáreček. To jsou rolničky. Večer, my jsme doma, já tady sedím u vaničky, Milonka se koupe, hraje si tam s pejskama. No a já bych nerada zapomněla ukončit tenhle vlog, protože tenhle vlog bude vlastně posledním vlogem letošního roku. A já bych vám teda tímto chtěla popřát a poděkovat za vaši přízeň, shlédnutí. Vážím si toho, že
nám sem pár stovek lidiček za tenhle rok přibylo. Ano, nejsou to rapidní čísla, ale myslím si, že o to jsme lepší grupa. Už jsem to několikrát zmiňovala a jsem ráda, že jsme tak nějak přes komentáře s pár ženama v kontaktu. Je to příjemný. No a já teda do toho nového roku bych vám hlavně chtěla popřát zdraví, jak pro vás, pro jednotlivce, tak pro vaše rodiny, pro vaše blízký, protože všichni víme, že zdraví prostě ovlivňuje úplně všechno, naše nálady, naše plány, sny, životy, takže hlavně to. A oslavte ho hezky, doufám, že jste měli svátky, vánoční plný pohody a já se budu těšit, že se uvidíme i v dalším roce, že nám zachováte přízeň. Prostě uvidíme, co nám ten nový rok přinese, určitě bych chtěla trošku zase tu tvorbu posouvat, ale jak víte, prostě nic se nedá plánovat, nic se nedá tlačit, tak uvidíme, kam se dostaneme, nedostaneme. Mějte se krásně, aloha z Ostrova a ahoj.